Dobrý den, jmenuji se Jana Kamišová a jsem lékařkou na interní klinice Fakultní nemocnice Královské Vinohrady v Praze. Společně s kolegyní se v rámci našeho metabolického centra zhruba rok staráme o pacienty s dědičným metabolickým onemocněním zvaným fenylketonurie. Úzce spolupracujeme s klinikou dětí a dorostu a od paní doktorky Tyčové postupně přibíráme všechny dospělé pacienty. Naše ambulance je tak jedinou v České republice a dle trendů také jednou z prvních v Evropě. O naše pacienty se staráme komplexně, zajímá nás jednak komplikace spojené s jejich základní diagnózou, tak i civilizační onemocnění spojené s věkem. Fenylketonurie, neboli ve zkratce PKU, je dědičné metabolické onemocnění, které je charakterizováno poruchou enzymu fenylalaninhydroxylázy, která metabolizuje aminokyselinu fenylalanin na jinou aminokyselinu tyrozin. Aminokyselina fenylalanin je obsažena v molekulách bílkovin všech živočišných a rostlinných organismů. Neléčená choroba vede k hromadění aminokyseliny fenylalaninu v krvi. Jeho vysoké hladiny mohou být toxické zejména pro centrální nervovou soustavu a mozek, a to zejména v období dospívání a dětského vývoje. Neléčená choroba vede k hromadění aminokyseliny fenylalaninu v krvi. Jeho vysoké hladiny jsou toxické zejména pro mozkovou tkáň, a to v období dětského vývoje. PKU je autozomálně recesivně dědičné onemocnění, což znamená, že aby dítě mělo fenylketonurii, musí zdědit tuto vlohu od obou rodičů. Může se stát, že se narodí i rodičům, kteří fenylketonurii nemají a jsou pouze přenašeči této vlohy. Riziko narození potomka s PKU je potom 25%. K diagnostice novorozenců s PKU dochází ihned po porodu, a to pomocí screeningových kartiček, kdy se od novorozenců odebírá kapka krve z jejich patičky. Následně dochází k měření hladiny tyrozinu a fenylalaninu v této kapce krve. V České republice se testují ze zákona všichni novorozenci od roku 1975. Na základě podezření na PKU se provádí ještě další diagnostické testy a tato nemoc je těmito testy buď vyloučena nebo potvrzena. Pokud se potvrdí, že dané dítě má PKU, okamžitě se začíná se speciální dietní léčbou. Podstatou celoživotní léčby pacientů s fenylketonurií je dodržování speciální nízkobílkovinné diety, pravidelná suplementace preparáty vhodnými pro pacienty s PKU a pravidelné kontroly hladin fenylalaninu v krvi. Pokud pacient dodržuje všechny tyto zásady, může vést plnohodnotný život. Speciální dieta, kterou musí pacient dodržovat, je založena na omezení příjmu bílkovin a potravin, které obsahují fenylalanin. Tělo přirozeně potřebuje i ostatní aminokyseliny ke svému růstu a vývoji. Tyto aminokyseliny jsou obsaženy v preparátech speciálně určených pro pacienty s fenylketonurií a neobsahují fenylalanin. Speciální preparáty určené pro pacienty s PKU obsahují kromě důležitých bílkovin také minerály, stopové prvky a jsou zdrojem energie pro pacienty. Preparáty jsou většinou zprostředkovány metabolickým centrem, kde je pacient sledován, a jejich množství většinou určuje nutriční specialista na základě celkového propočtu jídelníčku a energetického příjmu. Mezi zcela nevhodné potraviny pro pacienty s PKU patří všechny potraviny obsahující vysoké množství bílkovin. Je to především maso a masné výrobky, uzeniny, sojové výrobky, mouka a pečivo, mléčné výrobky a mléko samotné. Také je potřeba se vyhýbat nápojům a potravinám obsahující umělé sladido aspartam, protože to obsahuje vysoké množství fenylalaninu. Vzhledem k tomu, že v současnosti je většina dětí s PKU diagnostikována ve velmi brzkém věku a terapie a léčba dietou je zahájena velmi brzo po narození, mají většinou šanci na plnohodnotný život. Při důsledném dodržování diety a přísunu aminokyselinových preparátů je velká šance, že budou pacienti s fenylketonurií k nerozeznání od svých vrstevníků, mohou vystudovat školy, cestovat, sportovat a žít plnohodnotný život, včetně založení rodiny. A teď se pojďme podívat na pár receptů, které jsou vhodné pro pacienty s fenylketonurií. Vítám vás u nás v kuchyni. Moje jméno je
Mária Maníková, som špecialistkou na výživu pri fenylketonúrii. Moje pôsobisko je v Košiciach na Slovensku. Týmto varením vám chceme ukázať, že a práve nízkobielkovinová dieta vie byť chutná a rôznorodá. Keďže dnes budeme variť pre našich najmenších, tak by som privítala medzi nami pani Terezu Šámalovú. Vítam vás u nás. Dobrý den, děkuji za přivítání. Moje jméno je Tereza a s maminkou dvouletého Adámka, který má fenylketonurii, ve zkratce PKU. Dietu zvládáme dobře, ale vím, že ty každodenní starosti s vařením můžou být někdy náročné, proto se těším, co si dneska nového uvaříme. Co vlastně budeme vařit dneska? Dnes budeme variť cestoviny s dvomi druhmi omáčok, takže na svoje si prídu milovníci talianských jedál a cestovín. Omáčky budeme robiť smotanovú so špenátom a paradajkovú. Je to jedlo, ktoré môžeme jednak na obed a aj na večeru pripravovať. Budeme pripravovať 2 porcie a začneme so špenátovou omáčkou, čiže potrebujeme cestoviny, baby špenát, olej, cibulu, cesnák, okoreníme to soľou, čiernym korením a chuť nám dodá čerstvá bazálka. Najprv si pripravíme cestoviny, dáme do vriacej osolenej vody, zamiešame. Když jsme u těch těstovin, můžeme místo nízkobielkovinových použít i bezlepkové? S bezlepkovými je to problém. Bezlepkové cestoviny majú rôzny rozsah fenylalaninu. Začíname treba od 100 mg na 100 g surových cestovín až po 400. Takže tam fakt si môžu dovoliť len možno dospelí alebo s hyperfenylalaninemiou. U malých detí, ktoré majú napríklad toleranciu 300 ako Adámek, tak tam by som to nedoporučovala. Kým sa nám varia cestoviny, pripravíme si omáčku. Takže dáme na dve porcie dáme 20 g olivový olej. Pridáme cibulu a cesnák a opražíme to do sklovika. Teresko, poprosím vás, nakrájte mi špenát. Tak cibulku a cesnak máme opražené do sklovita. Teresko, poprosím, pridajte špenát. Tak, jemne opražíme. Pridáme sol, čierne korenie a zo pár lístkov bazálky, poprosím natrhať. Teraz si prilejeme smotanu. A používáme smetanu klasickou nebo nějakou rostlinnou? My používame v tomto prípade živočišnú, klasickú šľahačkovú smotanu, 33%. Platí pravidlo, čím viac tuku, tým menej bielkovín. Ale sú samozrejme na trhu rastlinné alternatívy smotany, kde od 0 treba až do 100 mg fenylalaninu na 100 ml, takže je na vás. Tak omáčku máme dovarenú, ideme servírovať. Jaký druh síra vlastně používáme? Na trhu je veľké množstvo rastlinných syrov od 0 po nejakých 20-30 mg na 100 g, takže už to si aký vyberie. Vypadá to výborně. Kolik množství fenylalaninu obsahuje jedna porce? Takáto porcia 300 gramová obsahuje 146 mg fenylalaninu. Ale keďže vieme, že nie všetky detičky milujú špenát, tak si pripravíme ešte jednu omáčku, a to rajčinovú. Na 2 porcie budeme potrebovať olej, cibulu, cesnák, paradajky v konzerve, soľ, korenie, petrženová vňať, trošku cukru na dochutenie a na záver na posypanie syr. Takže začneme tým, že si opražíme na oleji cibulku a cesnák. Prosím, Teresko, pridáte mi paradajky lúpané, nie všetko, polovičku z petrženovej vňate. Tak, teraz osolíme, okoreníme mierne, áno. Čierne korenie.
Koreníme podľa toho, aké máme staré dieťatko. Väčšie detičky už môžu aj viac toho korenia. A necháme 10 minút povariť. Krásně to voní. Jaký množství fenylalaninu obsahuje jedna porce? Jedna porcia 300 gramová obsahuje 99 mg fenylalaninu spolu aj s cestovinami. Takto ešte ozdobíme petržlenovou vňaťou a tu máme druhú variantu cestoviny s paradajkovou omáčkou. Dobrú chuť prajeme. Dobrou chuť.